Jméno Jakub Dobeš se v titulcích sportovních zpráv začalo objevovat náhle, bez varování, doprovázené dechberoucími statistikami z nejslavnější ligy světa. V zemi, kde je hokej náboženstvím, jsme zvyklí sledovat talenty od jejich 15 let. Známe jejich jména z juniorských reprezentací a extraligových soupisek. Jakub Dobeš byl ale jiný případ. Kde se vzal, ptali se mnozí, když sledovali sestřihy jeho zákroků v dresu Montrealu Canadiens. Najednou to byl dvoumetrový golman s neuvěřitelným klidem, který likvidoval šance největších hvězd NHL. Tato náhlá sláva však byla jen špičkou ledovce. Pod hladinou se skrývala cesta, která nebyla ani přímá, ani jednoduchá. Jakub Dobeš nepropadl sítem systému. On si postavil vlastní systém, který ho dovedl až do svatyně hokejového světa, haly Bell Center. Jakub Dobeš se narodil 27. května 2001 v Havířově. S hokejem začínal v rodném městě v klubu HC AZ Havířov, kde prošel prvními hokejovými třídami a brzy se stabilně usadil na pozici brankáře. V žákovských kategoriích přestoupil do týmu HC Vítkovice Steel, kde nastupoval v soutěžích mladšího dorostu. V sezóně 2016-17 změnil působiště a zamířil do severočeského klubu Piráti Chomutov. V Chomutově strávil necelé 2 sezóny, během nichž nastupoval za tamní extraligový tým staršího dorostu U18 a následně i za juniorský výběr U20. V této fázi kariéry na sebe upozornil vysokou pracovní morálkou a nadstandardními fyzickými parametry, kterými začal převyšovat vrstevníky v tuzemských mládežnických soutěžích. V 16 letech přišlo rozhodnutí, které definovalo zbytek jeho života. Jakub se rozhodl opustit bezpečí domova a vydat se do Severní Ameriky. Pro mladého kluka to byl skok do neznáma. Bez znalosti jazyka, bez rodiny, jen s obrovským odhodláním. Adaptace na severoamerický styl byla bolestivá. V soutěžích jako NAHL a USHL se hokej hraje v obrovském tempu. Brankoviště je bitevním polem a nikdo se s vámi nemazlí. Jakub musel čelit nejen kulturní a jazykové bariéře, ale i tlaku na výkon, který byl v těchto ligách neúprosný. Každý zápas byl bojem o přežití, o pozornost skautů, o šanci posunout se o krůček dál. Právě zde, v malých halách středozápadu, se Jakub naučil pracovat s tlakem, který je v NHL denním chlebem. Z kluka z Havířova se začal stávat profesionál, který pochopil, že v zámoří vám nikdo nic nedaruje. Místo obvyklé cesty přes kanadskou juniorku zvolil Jakub náročnou cestu skrze univerzitní ligu NCAA. Zakotvil na Ohio State University a právě zde se z nadějného golmana stala skutečná hvězda. NCAA je specifická, hraje se méně zápasů, o to více se však trénuje a klade se důraz na fyzickou připravenost a taktiku. Jakubovy statistiky v dresu Buckeyes byly ohromující. Stal se nejlepším brankářem konference, sbíral individuální ocenění a jeho jméno se začalo tučným písmem objevovat v notýscích skautů NHL. Trenéři v Ohiu na něj nedali dopustit. Vyzdvihovali jeho schopnost vyhrávat klíčové zápasy a jeho neuvěřitelný fyzický rozsah. Právě na univerzitě Jakub dozrál. Naučil se skloubit studium s vrcholovým sportem, což mu dodalo mentální disciplínu, kterou dnes v brankovišti tak obdivujeme. Odměna za roky dřiny přišla v roce 2020. Montreal Canadiens si Jakuba Dobeše vybrali v 5. kole draftu. Pro mnohé to bylo jen číslo, pro Jakuba to byla vstupenka do nejprestižnější organizace hokejové historie. Montreal je specifický. Golmani jsou zde uctíváni jako polobozy, ale zároveň jsou pod neustálým drobnohledem médií a fanoušků. Přechod z univerzity k profesionálům znamenal podpis první smlouvy. Jakub věděl, že draft je jen začátek. V organizaci Canadiens je konkurence obrovská a cesta do prvního týmu vede přes očistec v nižších ligách. Přesto byl od prvního kempu odhodlaný dokázat, že jeho styl a postava jsou přesně tím, co moderní NHL vyžaduje. Jakubova první profesionální zastávka byla v Lavalu na farmě Montrealu. AHL je známá jako liga autobusů, kde se hraje fyzicky náročný hokej a kde se každý hráč snaží urvat si místo nahoře. Pro Jakuba to byla zkouška mentální odolnosti. Výkony nebyly stabilní, přišly zápasy, kdy inkasoval laciné góly a konkurence v brankovišti mu dýchala na záda. Laval Rocket je však také místem, kde se hráč učí profesionalitě. Jakub se musel vyrovnat s náročným programem zápasů, neustálým cestováním a faktem, že v profesionálním hokeji nikoho nezajímá, jak se cítíte. Zajímají je jen výsledky.
Pod vedením trenérů brankářů Montrealu začal Jakub pilovat detaily svého pohybu a učil se číst hru na profesionální úrovni. Právě tato fáze učedníka ho připravila na to, co mělo přijít. Příležitost v NHL často přichází nečekaně. Zranění jedničky, pokles formy týmu nebo prostě potřeba nového impulzu. Když Jakub dostal ten pověstný telefonát, že se stěhuje do prvního týmu Canadiens, byl připraven. Nebyla to náhoda, byla to odměna za konzistentní výkony v AHL. Vstoupit do kabiny Montrealu, sednout si pod fotky legend a obléknout dres s H na prsou, to je moment, který by mnohé zlomil. Jakub ale nastoupil s ledovým klidem. Očekávání byla obrovská, ale jeho realita byla prostá. Chytit další puk. Zlomový moment v zámořské kariéře Jakuba Dobeše nastal 28. prosince 2024. Vedení Montreal Canadiens jej oficiálně povolalo z farmářského týmu Level Rockets a trenérský štáb mu svěřil start v domácím utkání v Bell Center. Pro Dobeše šlo o nejnáročnější možný vstup do ligy. Canadiens čelili úřadujícím šampionům Stanley Cupu týmu Florida Panthers. Dobeš v zápase zlikvidoval všech 34 střel soupeře a dovedl Montreal k vítězství 4-0. Tímto výkonem se zapsal do historie soutěže. Stal se teprve čtvrtým brankářem v dlouhé historii Canadiens a vůbec prvním golmanem v dějinách NHL, který při svém debutu vychytal čisté konto proti obhájcům titulu. Na tento úspěch navázal i v následujících startech. Po prvních 5 zápasech v NHL si udržel 100% bilanci 5 výher, čímž vyrovnal nováčkovský rekord soutěže. Zámořská média začala o 193 cm vysokém havířovském rodákovi psát jako o novém pilíři brankoviště Canadiens a odborníci oceňovali zejména jeho poziční hru, klid v krizových situacích a schopnost čelit vysokému počtu střel. Co dělá Jakuba Dobeše tak výjimečným? Především je to jeho fyzický fond. Při své výšce dokáže pokrýt obrovskou část branky, aniž by se musel příliš hýbat. Jeho styl je postaven na výborném čtení hry a precizním postavení. Není to golman, který by musel dělat akrobatické skoky, on už tam prostě stojí. Jeho největší zbraní je však mentální hra. Klid, se kterým řeší krizové situace, je u tak mladého brankáře nevídaný. Zatímco se jiní nechají rozhodit inkasovaným gólem, Jakub vypadá, jako by měl v žilách ledovou vodu. V porovnání s jinými českými brankáři minulé éry, kteří často spoléhali na reflexi a instinkt, je Jakub představitelem moderní, technicky dokonalé školy, kde je základem efektivita pohybu. Nástup Jakuba Dobeše je pro český hokej klíčový. Po éře Haška, Vokouna nebo Mrázka jsme zažili období, kdy se zdálo, že česká brankářská škola ztrácí dech. Jakub dokazuje, že tradice pokračuje, i když cesta k úspěchu se změnila. Je inspirací pro mladé hráče v tom, že se nebál odejít brzy do ciziny a zvolit netradiční cestu přes univerzitu. Ukazuje, že moderní golman musí být nejen skvělý sportovec, ale i inteligentní člověk se širokým rozhledem. Jeho úspěch v nejsledovanějším hokejovém městě světa vrací českému brankářství prestiž a dává naději, že v národním týmu budeme mít na dlouhá léta o tuto pozici postaráno. Kdo je Jakub Dobeš, když sundá masku? Je to skromný, pracovitý kluk, který si velmi dobře uvědomuje cenu úspěchu. Jeho přístup k médiím je profesionální, mluví s pokorou, ale zároveň se zdravým sebevědomím. Tlak v Montrealu ho nesemlel, naopak se zdá, že ho vyhledává. Lidé z jeho okolí mluví o jeho charakteru, o tom, že nikdy nezapomněl, odkud pochází a že si váží každého, kdo mu na jeho cestě pomohl. Jeho pracovní morálka je v organizaci Canadiens pověstná. Zatímco ostatní po tréninku odchází do šaten, Jakub často zůstává na ledě a piluje detaily, které ostatní přehlížejí. Odborníci se shodují, že má vše potřebné k tomu, aby se stal dlouholetou jedničkou v NHL. V Montrealu se buduje nový, mladý tým a Jakub je vnímán jako jeden z jeho základních stavebních kamenů. Fanoušci v něm vidí nástupce Careyho Price, což je sice obrovský závazek, ale Jakub na něj vypadá připravený. Očekávání budou jen stoupat. Každá další sezóna bude těžší, protože soupeři si na něj začnou dávat pozor. Pokud si však udrží své zdraví a mentální nastavení, neexistuje hranice, kterou by nemohl pokořit. Možnost stát se jednou z největších hvězd ligy není jen zbožným přáním, ale reálným scénářem. Cesta Jakuba Dobeše z Havířova až do svatyně Montrealu Canadiens je důkazem, že úspěch v hokeji není náhoda.
Není to jen o talentu, je to o tisících hodinách na ledě v prázdných halách Kansasu, o nocích strávených nad učebnicemi v Ohiu a o schopnosti zachovat klid, když se na vás dívá 20 000 lidí v hledišti. Pokud se vám video líbilo, tak nezapomeňte na odběr a like a napište do komentářů, o kom si dáme příští příběh.